60 na tu tour. Ale budeme v Plzni. Svoboda slova. Pojedeme do Ústí. Chlapsky si to vyříkat. Tady máme nějaké... Co tě sere? Vikingové. Tady máme poetu. Chlapsky si to vyříkat. Svoboda slova. Co tě sere? Vikingové. Svoboda slova. Co tě sere? Chlapsky si to vyříkat. Co tě sere? Takže začínáme v Plzně. Ale jeden Plzeň, pak Ústí. Bylo tak super to. No, nádej se na to tohle. Mistr Kubelík menu. Objednáte exkluzivně přes Dáme jídlo. Já nevím, jestli mě jako nevyhodíš z toho pořadu. Jo? No uvidíme, ale bože. Myslím, že už dopředu můžu prohlásit, že na ocenění to nebude až do konce. Super. Jak se říká, what happens in Vegas, stays in Vegas. Zatím... Žádná infarkt nedostala. Počkej, proč to vlastně jako chcípla? Můžeš to říct slušně třeba. Ne, já mám tady problém. Jo, tak. A já jsem říkal, hele, Aničko, co kdybychom udělali teda smažák? Ona říkala, to jsem si nikdy netroufla ti navrhnout. Ne, tak to je diktatura a to je v pořádku, že jo. Řekl jsi třeba někdy do prdele? Tak Romane, já tě tady moc vítám. Dneska jsme tady v krásném prostředí v Olomouci. Ano. A já začnu mojí klasickou první otázkou. Jak jsi na tom s pálivým jídlem? Tak já děkuju za pozvání. A no, jakožto kuchař musím říct, že vlastně jako ne úplně dobře teda. Ne, dobře. Ne. A co se stalo? Jako, nebo... No, já zaprvé teda, já jsem vlastně úplně nikdy nepochopil, co je hezkýho na tom, když jako si dávám jídlo, které mě víc a víc jako pálí jo. Nebo bolí, jako, k čemu je to vlastně dobrý. Já si myslím, že to jídlo by mělo prostě být vyvážen, jako mm-hmm. příjemná pálivost. A každý to máme nastaven jinak, si myslím určitě. Takže třeba onehdy jsem opravdu dělal nějaký pokrm, teď si úplně nespomenu, mm-hmm. co to bylo. Mám pocit, že jenom nějaká jako holandská omáčka lehká ke křestu, dal jsem tam trošku tabaska. Přišlo mi to úplně perfektně vyvážen a měli jsme takovou společnost privátní, 10 hostů a dvě dámy to vůbec nejedly, že to strašně pálilo. A tak tabasko to je pro děti. takže já jsem si říkal, no ale kdybych ještě jako jim servíroval pálivý jídlo, který mě by třeba pálilo, jo, tak jak by to vlastně dopadlo. Takže vlastně nemám úplně jako pozitivní vztah k tomu dávat hostům něco, na čem si jako nepochutnají, co je trápí. Jako já mám radši, když jsou jako rádi spokojen. To, že? To doufám, že no. teda tak ty to nechceš dávat hostům, ale sám sobě potom to dáš. Potom jsou ještě nějaký takový ty jako soutěže, kdo vypestuje pálivější papričku, což jsem taky jako teda nepochopil úplně. Já nevím, jestli mě jako nevyhodíš z toho pořadu. No uvidíme, jako, ale bože. Tak co, je to na Michelinskou hvězdu ten první? To asi ne. Dobře, ale jako možná... kečupíček, řekněme, ne? Jako. Já vlastně pálivý jako nesnáším, takže uvidíme, co to vlastně se mnou udělá. No tak, no tak to, hele, uvidíme, kde skončíš. Už je to přes 20 let, jako ten zážitek, a čas od času se to jako stane. Až takový jako křeče. A... Jo, tak to se teda máme na co těšit dovidení. Ale už se tě na to možná ptali, ale čím to vlastně je, nebo jak ty si to vysvětluješ, že když vaří ženská, nebo doma vaří ženské. Když to v restauraci vaří z 90% chlapy. A třeba Zdeněk Polreich, vím, že ten je vyloženě proti ženským v kuchyni. Jo, v dnešní době je tak jako, no, řekl to někde, jako, že jako nemá to moc rád. No. V té profi kuchyni, já vím určitě, že Zdeněk Polreich má jako holky v kuchyni, ale spíš třeba na cukrárně nebo na studen. Mm-hmm. Jo. V Falkronu, kde jsem pracoval do vlastně loňského roku, tak doteďka je kolegyně, kterou Zdeněk tam zaměstnal, jo, na student kuchyni, Kačenka, šéfová student. Takže on určitě nemá nic proti ženám všeobecně a už vůbec ne v kuchyni. To jsem nechtěl, aby to tak vyznělo, to v jednom ale na té teplý, řek, že je pravda, na té teplý prostě je opravdu jako naprostá většina chlapů. A je to prostě dan tím, že je to fyzicky velice náročná práce, jsou tam ty hrnce, to teplo, prostě ten stres. A zažil jsem holky určitě v zahraničí, které vařily na teplý. Měl jsem i šéfkuchařku, prostě, která dělala Vídeň nebo byla na mase.
zvládali to, ale je jich prostě méně než jako těch chlapů. No další věc je, že podobně jako v vrcholovém sportu, tak prostě taková fakt jako ta špičková kariéra toho kuchaře, kde je schopný jako stíhat prostě ten à la carte, být v té kuchyni, tak je řekněme do těch 45. A pak? A potom hotovo. jako já. A pak jdeš teda do kuchyně Lidlu teda, maj... ten upgrade. No, tak to je vrchol. Ano, no teď jo. Tak jako ty holky mezi tím mají děti, rodinu a samozřejmě s těma malýma dětma je to absolutně neslučitelné ve většině případů. A takže to je prostě takhle úplně jednoduché. Zatím jako není žádný, jako že by chlapi nechtěli holky nebo jako v kuchyni. Hmm. Je to prostě naprosto takhle a asi si myslím, že to tak asi zůstane i no. Jako. A co, když trefím to nepálivý a budu dělat, že jsem trefil to pálivý. Tak já mám naštěstí jim to samé, co ty. Tady to, co vypadá jako Ajvar, jo? Ano, jako, víc, jo? Takže jako ten vikingský vůdce. Tu Michelinskou hvězdu nebo těch Michelinských hvězd nemůžeme minout. A já vím, že jsi to odpovídáš v každém rozhovoru úplně. A mě by spíš zajímalo, když jsi to přebral po těchto lidech, co jsi jako udělal jinak? Že se to jako najednou vystřelilo, ne najednou, ale co, ale zajímá mě jako konkrétní kroky, ne jako úplně abstraktní věci, víš? Já jsem chtěl být spíš jako šéfkuchař nějakého velkého hotelu, než úplně jako mít fine dining jako s Michelinskou hvězdou. Vlastně nebyla úplně ta ambice jako moje až taková, ale vzhledem k tomu, že jsem teda dostal příležitost díky tomu panu ředitelovi a díky tomu, že jsem znal Jirku, který mi dal vědět, že odchází a jsem jako mohl se zúčastnit toho výběrového řízení, kde mě teda vzali, tak prostě najednou jsem byl v Falkronu a tam byla ta malá restaurace, kde předtím teda Jirka s tím Zdenkem měli prostě nějaký koncept nastavený. No a podobně jako teďko ty mlaďasové, když prostě přijdou z Anglie nebo z nějaký, dneska máme třeba můj zástupce jako... A jsou nahypovaní a všechno jí nejlíp. Můj zástupce z Alcronu teďko pracuje v restauraci Gordon Ramsay Royal Hospitality Road. Neznám, to je takový anglická verze Zdeňka Polrecha, ne? Ale je to vlastně ta jeho původní tříhvězda Gordona, kde to všechno jako začalo v Chelsea, ta jako jeho fakt vitrína, takže náš jako Marošek, jako náš kamarád a skvělý kolega, tak tam asi před 2 měsícema nastoupil, kam šel jako z další tří hvězdy, jako taky londýnský. Takže jako kluci jsou fakt jako nabušený a já jsem vlastně byl takový jakoby jejich předchůdce a trošku jako oni. Čiže ty jsem přišel nabušený v jiný době, spachal. Řekněme, v jiný době. No a... A co jsi teda udělal ale konkrétně? No a já jsem tam teďko stál a říkám si, hele, tak jako... Já tady můžu prostě jako opakovat meníčko, pořád vařit to, co oni, prostě nějak to bude prostě frčet a nebude. A nebo to teda celý jako změníme prostě, jo. A no tak jsem prostě nějak nad tím jako přemýšlel a nějak dali jsme hlavy dohromady s tím tehdejším klukem, který byl vlastně jakoby šéf té restaurace, protože v tom hotelu je nějaká ta hierarchie, takže Robert byl sous-šéf pro tu restauraci Alcron. Tak jsme jeli do Londýna na pár dnů a tam jsem mu ukázal, jako, jak ty restaurace prostě vypadá, jak bych měl jako představu, že bychom mohli prostě nějakým způsobem to nastavit. No tak jsme to prostě celý překopali, udělali jsme to úplně odnova, najednou velký porce byly malý porce a 3 chody bylo 6 chodů. Nebo a nějakou dobu jsme v tom prostě vydrželi. No a myslím asi za 3 nebo za 4 roky se to prostě podařilo. Tak jsme byli rádi, no. Takže jako já úplně přesně nemůžu říct, jako nemyslím si, že jsme jako chuťově až o tolik byli jako jinde, jak ty kluci předtím, ale v každém případě jsem byl rád, že když ten úspěch přišel, takže to bylo jako něco, co jsme si tam jakoby dali my. A že to bylo prostě naše, že jsme jako mohli říct, tak udělali jsme velkou změnu, která byla riskantní. Nemohli jsme si být 100% jistý, že to klapne, ale prostě to potom klaplo. No. Co konkrétně ti to přinese, krom asi starostí? Protože já vím, že se ti pak rozpadl ten tým po první Michelinské hvězdě, že jo?
No, no to jo, jo. A jako přinese to reálně něco, když to dostaneš? Prostě jako chodí, najednou začnou chodit James Bond a ty, tenhle typ lidí, nebo jako, jako co se stane reálně, když dostaneš Michelinskou hvězdu? No tak jako předně je to prostě mezinárodně uznávané ocenění, který, takže jako řeknu příklad, chceš jít potom do restaurace v Paříži, uděláš si rezervaci prostě v té restauraci a když tam přijdeš, tak tě přijde pozdravit šéf kuchař jako kolegu, protože prostě přijde a říká, my víme, že vy máte taky jako restauraci oceněnou hvězdou, tak vítejte u nás prostě, kdybyste se třeba chtěli podívat do kuchyně, tak budeme rádi, protože jsme rádi, když přijede třeba kolega. Což se takže se stane taková celebrita jako úplně. Nevím, jestli celebrita, ale je to prostě jako mezinárodně uznávan prostě ocenění. Takže jako což se vám nestane jako nebo co by se nestalo, kdyby to bylo řeknu nějaký pražský průvodce nejlepšími restauracemi, jako to opravdu se jako nestane jako ve světě. Takže jako tady to určitě je jedna z těch věcí a ne, že by člověk se potřeboval jako vychloubat, ale prostě řekne vám to Olda, řekne to prostě ten Radek Kašpárek určitě taky, prostě jako dostane vás to do určitý jako by společnosti těch kuchařů, který jako mají tady to ocenění a mezinárodně to prostě má ta, jako nespochybnitelnou prostě reputaci, jo. Tak takový nějaký barbecue, ne, trošku. Hmm. Tak jdeme asi do toho druhého. Jdeme do druhého. Tak ten druhý vzorek, tam bych asi jako cítil už nějaký jako stopy. Ne, něčeho. Trošku. Tam už to trošku pracuje. Je to už na nějaké ocenění nebo zatím? Takhle. Myslím, že už dopředu můžu prohlásit, že na ocenění to nebude až do konce. Píšu pirátu, píšu. Ale tak jako, jako takhle ocenění, to, že jako si host pochutná v hezkém prostředí, je taky ocenění. Že jo? Když se vrátí, tak to je jako to, o co samozřejmě nám na konci toho všeho. Hezky jsme to tady postavili v Olomouci, co? To jsou kulisy všechno, to jsme napustili bazén tady. Vzhledem k tomu, že jsi i říkal, že ten teda kolega nebo kamarád pracoval teďka u Gordona. Pracuje, no. A jaký ty jsi třeba šéf, jako typově? No tak to musí říct ty ostatní, že jo. Jako, no tak... jako takhle, jsi flegmatik spíš, nebo jako já někomu jsem... spadnou ty, jak se tomu říká, ty, co furt vaří ten Remzi, ty jako, mušle, tak jako, svatého jako, Jakuba. Jako, já si myslím, že všeobecně jako bude takový jeden jakoby průvodní jev jako lidí, který to někam trošičku dotáhli, že prostě je určitě jakoby úroveň citlivosti na, řekněme, šlendrián. Mm-hmm. Jo. A záleží na tom, jak to má člověk jako nastavený a je jasný, že když jako máte tu restauraci s tou hvězdou, tak ta citlivost musí být poměrně jako velká, že? No a když tam někdo jako stojí v cestě jako tomu, tak jako párkrát člověk jako tomu člověku třeba domluví, ale jako když to dlouhodobě prostě nefunguje nebo spíše krátkodobě to nefunguje, a vidíte, co ta jedna daná osoba prostě tím svým přístupem je schopná napáchat, tak to může být jako i poměrně jako důrazný, řekněme. No, jako no. No, protože já se na to ptám, protože ty na mě působíš takový vyzenovaný, klidný člověk, a přitom to se vůbec nehodí do té kuchyně. A zvlášť, pokud jedeš prostě na úrovni Michelinských hvězd, tam přece ten stres a všechno to tam... Jako, jo, tak jako... Kuchyně nevládne demokracie přece, že jo? Tam ty musíš být ne, ten... tak to je diktatura a to je v pořádku, že jo? Jako, není nic lepšího, než osvícen diktátor, jo? Ale takže ty jsi ten Ludvík 14, jo? Prostě. Ne, jako je samozřejmě velký rozdíl mezi tím, jak se člověk chová jakoby soukromně nebo v té kuchyni. Jako samozřejmě velký rozdíl hlavně v tom, že jestli máš jako šestou směnu po sobě, kde opravdu 14-15 hodin, teď se to na tebe jako valí a je to jako večer a člověk jako unavený, hladový a vidí, že něco fakt jako nejde dobře a neustále jako myslí člověk na to, co se děje v té restauraci, jak to vnímají ty hosti, že jo, jako velice kritický, kdy musím říct, že vlastně neúplně jako i hezký zážitky jako s lidma, s kterýma jsem myslel,
jakoby hostovsky, že mám jako nadstandardní dlouhodobý vztah, tak i ty lidi byli schopni jako až jako zle jako sdílet tu zpětnou vazbu, protože samozřejmě jako za to platili velký peníze a jsou to lidi, kteří jsou zvyklí na prostě super standard nejlepších restaurací. Tak tady to člověku tak nějak jako neustále prostě běží v té hlavě a když tam potom najednou vidíte, jakože někdo si přes ulici skočil uprostřed jako biznesu pro cigára, jo, protože už to nemohl vydržet, no, tak ta reakce potom jako, jako je samozřejmě nepřiměřená, když to potom druhý den vyspalej na jeden člověk jako hodnotí, jo. Ale v ten daný okamžik je to jediná možná reakce, prostě člověk vybouchne, že jo, no, ale jako, jak se říká, what happens in Vegas, stays in Vegas, tak já myslím, že jako zase... A to se mezi kuchařema říká prostě... často, že prostě, jak se uzavře směna, tak to zůstává tam prostě. Myslím, že by to tak být mělo, jako není možné, aby potom jako já teda bych rád řekl, že jsme šli na pivo, já jsem s klukama teda na pivo skoro nikdy nechodil. A což možná jako nebylo úplně dobře, ale jako já vím, že prostě druhý den potom nejsem úplně v dobrý formě, no. Takže já nejsem úplně ten, který by tady to praktikoval. Ale v každém případě prostě jako to, co se uděje v průběhu toho servisu, tak by měla být jedna věc. A když to potom skončí, tak člověk jako zase, vždycky jsem se snažil, když jsem jako měl pocit, že jsem jako by páchal nějakou jako křivdu, jo, třeba, jo. A na někoho jsem řval, a on to nebyl, jo, jako třeba, jo, tak jsem se vždycky snažil a možná jsem často zapomněl, nebo nevím, nebo ne úplně důsledně, ale prostě jsem se snažil třeba přijít a říct, hele, jako to je mi líto, jak já jsem prostě se tady otočil a cítil jsem jako ten tlak, tak prostě jsem vybuch, jako a jsem to samozřejmě tak nemyslel a omlouvám se ti třeba. Řekl jsi třeba někdy do prdele? Nebo... Ano. Jo? Vůzovíš tak jako... I hus. I hus. Třeba sakra, ty. Ano. Zlobivý kuchaři. Ty holomku jeden, co to tam pácháš. Jeden zatracený. Tak já bych to teďko takhle změnil, jo? A půjdu do té tmavý. Do té zadní. Protože si myslím, že jestli nad tím někdo přemýšlel, někde v zázemí, tak mě chtěl nachytat. Si myslím, že u nás se nestane, že by nad tím někdo přemýšlel. Tady to je pro mě ještě tak jako na hranici snesitelnosti. A všechno ostatní už u mě vyvolává ty záchvaty. No, to právě si říkám, že teď k tomu dojdem, protože jak jsem říkal, tady teď začne ta zábava. Ale já teď přijdu k mojí klasické rubrice, která se jmenuje Co tě sere. Ano, taky se potřebuješ jako... ambulanci nebo... taky se stává, že to někdo skračuje? Jako ano, už jo. Bylo pár. Tady už jdem do mléka, takže vidím, že už... Ne, já jsem to říkal, já znám tu reakci a já jsem teda poměrně vydatně snídal. Takže ještě ani nemáš hlad k tomu. Takže uvidíme, no, uvidíme. Já vidím, že mléko už začíná, takže... A tak máme ještě 3 chody dokonce, tak uvidíme. Jo, počkej, tady to je taky chod, jo? To je chod, no. Ne. To je, no. No to ne. To není dekorace, to je skutečný chod. Já, to je dárek pro mě, abych si odnesl. To ne, určitě. No to si odneseš sebou žaludku právě, víš? To určitě ne. To už vím teďko, že nevstoupím do síně slávy. Ne, tak uvidíme, ještě tam nejsme. Ale teď je moje klasická rubrika, která se jmenuje Co tě sere. A tady je to o tom, že můžeš mluvit o čemkoliv, co tě sere. Co tě sere? Teďko jako aktuálně, co by mě tak napadlo, tak jedna věc. A sice... Můžeš to říct slušně třeba? Ne, já mám tady problém s tím. Jo, tak... No, jste zapořád? No, to je úplně nesmysl. Třeba jako, no, jako když mi někdo nutí... řekl píčovina, ale při tebou se mi nechce mluvit prostě. Když mi někdo nutí něco pálivého, co nemůžu, jako to třeba jako mě... Víš, to doufám, že třeba u vás v kuchyni se na to strašně, budou dívat. Strašně mě vadí, když někdo z nedostatku komunikace se tak jako hrozně zbytečně komplikuje život. Jo? Aha, zní zajímavě. Prostě jako jakoby neschopnost elegantně, slušně, v klidu prokomunikovat věci, které jako jsou naprosto zřejmé. A zbytečně předjímat, co si jeden myslí, nebo co jeden udělal, bez toho, abych jako to věděl, bez toho, abych se s tím člověkem jako promluvil. A, takže jako nedostatek komunikace si myslím, že jako zhouba lidstva. A hrozně bych si přál, aby lidi daleko víc přemýšleli nad tím, jako, že stačí pár nějakých slov, kde se jako některé věci dají jako vysvětlit, ozřejmit.
a nepřijde mi to tak komplikovaný a není to tak náročný. Já to podle mě, promiň, jenom popisuješ typicky českou vlastnost, jako jestli tady něco nemáme, tak je to jako schopnost takové té normální komunikace, že všechno, jo, spíš to Češ, jako, typický Čech, jako, tak to drží jako, tak jako v sobě jako, a pak, jako práci, pak to řekne kolegovi. Ať už jako v práci nebo prostě v rodinách, jako, tak si myslím, že lidi jsou schopni si právě díky tomu jako opravdu zbytečně komplikovat a kazit život. Nestojí to za to, tak prosím vás, jako komunikujte spolu, bavte se, mluvte spolu. A když vás něco trápí, tak si o tom v klidu popovídejte. Může to být jako náročný, ale hlavně na začátku a potom naopak jako to může být jako strašně příjemný proces, který může víc k tomu, že plno problémů není potom potřeba řešit. A ty to máš jak? Ty jedeš na rovinu? Prostě když tě něco s pominutím sere, tak to automaticky řekneš? Rozhodně ne, rozhodně právě ne. Jako říkám to i s tím vědomím, že já v tom nejsem úplně ten nejlepší, ale snažím se na to myslet, dělá mi to jakoby problém, často jako sdělit jako svoje třeba pocity, jako, ale snažím se na tom pracovat a doufám, že se mi to daří se v tom jakoby zlepšovat a bez toho, abych se snažil někoho urážet, tak prostě jakoby sdělovat. A musím říct, že jako daleko méně v práci, to mi takový problém nedělá, jak kdyby ve vztazích jako spíš jako soukromých, no, mezilidských. Čili komunikace, to chápu. Ještě něco je, co tě tak jako sere? No tak možná jsem zmínil ten šlendrián, jako, tak to všeobecně jako není hezký. Jako šlendrián svý, kdy někdo jako kašle na svoji práci. Přesně tak. Tak to jsme dva, to mě fakt tak ale taky no a páči. Jako, nevím, jestli bych řekl jako to slovo, jak jsi ty říkal, ale jako tak hrozně mě mrzí třeba situace v gastronomii, prostě jako s personálem celkově. Ne, no promiň, ty jsi gentleman, rozdíl od mě, já jsem prostě bura. Je to sere, tebe to mrzí. Jsme v televizi. A situace s personálem jako je prostě jako špatná. Nějakou dobu zpátky se prostě stalo, že mě třeba se jako by stalo, že na můj jako ten facebookový účet, tak mě hrozně uháněl nějaký jako mladý hrozně zapálený kuchař, který chtěl pro nás začít pracovat. Tak já si dost potrpím na to, abych tu komunikaci vždycky jako dotáhl do konce, takže jsem opakovaně mu jako odpovídal. A měli jsme dohodnutý pohovor a půl hodiny před tím pohovorem mi přišla SMS, že že má vlak zpoždění. Tak jsem napsal, že prostě to nevadí, že my jako v práci prostě jsme stejně až do večera a už jsem o tom člověku nikdy neslyšel a už jsem ho nikdy neviděl. Jo. A ten vlak měl asi hodně velké spoždění. Já jsem mu potom jako vlastně ještě tak jako z nudy jsem mu napsal, jako že asi teda nasednul jako na druhou stranu, že jo, jako že z Ostravy asi nedojel teda do Olomouce, ale asi někde v Krakově pravděpodobně. A tak jako to je samozřejmě strašný, jako a nejsem to jenom já, tady ty zážitky má víceméně každý. A tady to by bylo opravdu hrozně prýma, kdyby jako ještě dovedu nějakým způsobem pochopit, kdybych jako někoho uháněl prostě a on přede mnou jako utíkal, jo, ale on se nabízel. Ale jako teda. Sám se člověk nabízí a potom tak si říkáš, jako co to vlastně jako je, jestli si ze mě někdo dělal jako srandu, jenomže ono to je jako po prvý, po druhý, po třetí, jo, jako už dávno jako se nikdo nediví prostě, když jako je domluvený pohovor nebo nějaká zkouška, ten člověk vůbec nedorazí prostě, jo, to už víceméně jako spíše s podivem, když ten člověk přijde, což si myslím, že je hrozná škoda a bylo by hrozně fajn, kdyby se to změnilo k lepšímu, protože je to opravdu jako ta veškerá tíha, že jo, jako těch provozů leží na těch jako majitelích nebo těch provozovatelech, prostě těch zařízení, těch podnikatelích a zaměstnanci si často z nich prostě dělají takhle srandu nebo ty kandidáti. A to je prostě něco, co teda, jako kdybych měl říct, jako, že mě teda sere, tak to je fakt podle, jako, protože to... A to je vidět, prostě že to velký, už je sere. To. Velký nešvár, no, velký nešvár. A no. To mi řekni teda, protože já jsem si přemýšlel, k čemu by třeba COVID mohl být jako dobrý. A to mě tak napadá, že to je tak možná jedna z mála věcí, k čemu, jo, protože tehdy předtím ten trh byl tak saturovaný, že sehnat jako zaměstnance pro zaměstnavatele, že se ano, to úplně obrátilo, že jo? Že lidi nehledali práci, ale ano. Ta práce hledala ty lidi a chodili takovéhle typy. Je to tak, nebo...
Nebo se pletu? Tak bohužel se to úplně nestalo, protože prostě jako ty lidi, který pracovali v gastronomii a byli to lidi, kterým vlastně principiálně je úplně jedno, co dělají, jako neměli k tomu žádný vztah, tak ty si našli třeba nějakou práci někde v nějakém velkoskladu nebo u nějakého... V Amazonu. Nejmenovanýho. Já sice nevím, jak je možný, že tam lidí odešlo do Amazonu, když ten jeden sklad je tam někde nakladně. Já to taky nechápu, to je největší sklad jako v České republice. A já se potkávám s tím, že tam odešli lidi odsaď, jako tady Solomouce, tak nevím, jako jestli dojíždějí nebo něco. Nebo v tom skladě zakládají novou společnost, úplně nějakou subkulturu. Nevím, takže jako a potom je to samozřejmě těm lidem je to jedno, no a ty, kteří jako to mají rádi, tak asi jako pracují dál. Je to otázka, aby jsme jako zapracovali prostě na tom, aby pro ty mladý lidi bylo atraktivní jako zaměstnání, což samozřejmě ta nejistota, která teďko byla, tak tomu úplně nepomáhá, ale tak jako já doufám, že se to prostě zase zlepší, no. Protože jako je to hezký, je to, myslím, může to být životním stylem a není to jenom o tom, že někdo prostě chodí do restaurace, do pakárny, prostě do kuchyně, ale jako je, jako myslím, hodně hezkých příkladů toho, jak ta kariéra může vypadat. A fakt je to prostě pěkný povolání, jako, ať už jako kvalitní číšník, sommelier, když se tomu věnuje, tak je to prostě něco, co zaslouží respekt. A nebo samozřejmě ty kuchaři, tak jako je plno, i ty sociální sítě jsou prostě plný jako cool menů, který vypadají třeba jako ty, že jo, jako... Tak divoce, jo. Jo, jako a není to jenom o tom, že prostě kuchař jako prostě má tu čepici a šátek, což osobně mě se vždycky hrozně líbilo, jako, ale dneska ty kuchaři fakt jako vypadají jako cool. Takhle, já jenom, hele, z nás dvou kuchařů teda, já jsem trošku amatér, než jsem na tom zas tak dobře, a myslím si, že z nás dvou si cool ty, protože myslím si, že ta košile tak stojí jako celý já teda, co máš ty na sobě. Dívej, vosy, jak si přišli pochutnat. Zatím žádná infarkt nedostala. Počkej, proč ta vosa teďko chcípla? To bude omyl. Ona si nezlá chcípla. Já bych jenom chtěl říct, že mě nevadí ta pusa. Mm-hmm. Ale mě vadí... jako, ne mě v žaludku to jako svírá. To by také no? No, a mě ještě ze včerejška. Ty máš třeba jeden recept, co jsem viděl v kuchyni v Lidlu. Uh-huh. Teď jsem podle tebe začal vařit, teda, když jsem se na tebe připravoval. Jako máš to fakt dobrý, to já musím říct. Co to bylo? A no tohle bylo mimo to dobrý, mě to zajímá. Ty jsi tam měl veganské mleté maso, byly to špagety, veganské to. Veganské mleté. No právě. Ne veganské mleté maso. No tak veganské mleté, a veganské... vypadá to jako mleté maso. No tak. No a to mě, proč? Ne, že někdo tam, vegan? Ne, my tam v komentářích máme. Proč připravujete veganské mleté maso? No. Když nechtějí jíst maso, ano. Tak proč? Jo. A to mě zajímá vlastně tak. Ale to není veganské mleté maso. To je veganské mleté. Nezaměňovat. Dobře, ale je to v té samé krabici, jako je mleté maso. Vypadá to úplně stejně, jenom je to veganské mleté. Hele, já musím říct, že, jako, že tu otázku si kladu taky. No, jako proč to když to nechci jíst, tak proč to napodobovat něčím, že jo? Prostě co nechci jíst? No, ale ono to jako, ono to zrovna tady ten výrobek, které musím říct, že zaprvé teda musím říct, že mi fakt jako chutná. A má jednu takovou hrozně zvláštní vlastnost, že když uděláš 200 gramový jako steak, no. Jo, jako by třeba karbanátek, tak jak je to, jak jsou to ty fazole a nějaká řepa, tak... Tak když to opečeš, tak na talíři máš pořád 200 gramů. Zatímco, když to je z masa, tak se prostě vypeče jako ten tuk a máš třeba 160 gramů. 170, 180. Takže já, když jsem si to poprvé udělal, tak jsem to jedl a říkám, to já to normálně nejsem schopný dojíst. Jo. Je tak velký. Jako. A to byla jakoby jedna věc. A trošku se nad tím taky zamýšlím. Myslím si, že na tom určitě něco je, co říkáš. A já si myslím, že to je spíš jakoby produkt pro lidi, jako jsem třeba já, mm-hmm. kde nechci jíst každý den maso, ale jako nejsem ten vegan, který prostě pravděpodobně si uvaří nějakou cizrnu, tofu, prostě nějaký ragu, možná nějaký indický kuchyně. Já si rád dám třeba ten hamburger,
a vypadá to stejně, jako pochutnám se na tom, nevadí mi ten vzhled. Takhle. A zároveň vím, že jim luštěniny. Jo, takže ne úplně, myslím si, že to není úplně produkt pro pravý vegetariány nebo vegany, ale spíš pro lidi, jako jsme my, s tím, že prostě určitě není dobrý každý den se ládovat masem, ačkoliv ty možnosti dneska jsou, tak je to jako hezká alternativa toho, že jak si vizuálně, smyslově bys to maso jet, ale pro to tělo děláš trošku něco lepší. No mně se to vlastně líbí, protože ty jsi první, kdo mi to tak nějak vysvětlil, protože mě tam vždycky vadilo vlastně to, ta ideologie. No jasně. Když jasně, si odmyslím tu ideologii, že někdo nechce jíst maso a jen tak si to dá bokem, tak jo, ale když někdo je ideologický vegan, ale zase dá na si prostě smažený, já nevím, karbanáte, který je ze seitanu, prosím tě, seitan. Co to je za peklo? Proč to někdo vymyslel? To je úplně jako nevím, biologický výživný nesmysl. Já bych si teďko nerad, teď si připadám trošku jak ta paní ze strany zelených. Jak nevěděla, co je biomasa. Ty nevíš, co je seitan, tak to je dobře. To ale znamená, já jsem že nikde neřekl, že jsem specialista na veganský nebo na nějaký náhaštěk. Nějaký lepkový nesmysl veganský výmysl. Je to prostě odporné? Který slouží jako nějaká hmota. Zlepku, se z toho, no, je to čistý lepek v podstatě. Jako. To je, jsem říkal, tyjo, proč to někdo jí jako vůbec. Mm. Ale to takže se jí tam neznáš. To je možná proto máš Michelinskou hvězdu. To slovo asi zaznělo někdy v mý blízkosti, ale teda opravdu nevím. No, nevím jako úplně. No. No. Takže nevím. A když půjdeme od seitanu. Ale jako zase takhle. Takže myslím si, že všeobecně to může třeba pomoct jako lidem, který jakoby rádi zaměnili to maso, protože vědí, že to není úplně prostě jako správně, nebo nechtějí prostě každý den jíst maso, takže si prostě takhle pomůžou, nemusí měnit recept, mají surovinu, udělají to jako znají, prostě jako vždycky vařili, ale prostě to maso to není. Mm-hmm. Druhá věc je, že třeba někdo se chce jakoby odprostit jako od té masové stravy, tak to může být nějaký takový mezistupeň, že mu to třeba pomůže. Ale... Co pak? na styl COVID. To bude COVID, no, tak to jsou klidný. Tak nemyslím si, že to je úplně něco, co by opravdu jako vegani hrozně šli do obchodu a strašně si to kupovali, protože ty si jako dovedou poradit jako jinak. A... To je silný COVID, panečku. A už to přecházím dlouho. Jo, už tak kolik, tak rok a půl, ne? Samozřejmě, jakoby, že to jídlo nějak vypadá, já si myslím, že není zas úplně tak jako těžký si představit to, že za tím masem je nějaký zvíře, který muselo zahynout, takže jako, ty lidi můžou mít jako různý pohnutky, proč maso nejedí. Může to být to, že prostě jakoby nechtějí ubližovat zvířatům, což se taky asi dá pochopit. A nebo to prostě může být to, že se to neslučuje s tím, jak prostě si představují svoji stravu. A to si myslím, že zrovna nejsou ty lidi, kteří by si tohle koupili. No já teda vlastně od toho seitanu, kdybych se vrátil, tak vlastně velice podobná věc jako ten seitan je třeba pan, já nevím, Babica nebo Láďa Hruška. Jaké ty máš názor na tady tyhle kuchaře? To až možná na toho druhého, protože ten první už se začíná trošku profilovat, jako že i něco uvaří, ale třeba kuřecí kůžičky, Ládi Hrušky, jako chipsy, jestli jsi to viděl. No, to jsem nevěděl, a tak to je ale super věc, ne? Jako. No, jo. Nebo smažák do hrnku. Mě třeba ty kůže, samozřejmě to jsme dělali vždycky. Já neznám jako to provedení pana Hrušky, ale máš určitý pokrmy, jako třeba i rybu, nebo třeba ta drůbež. Mm-hmm. Který jsou hodně náročný na to, aby zůstali šťavnatý. Jo? Takže ty si tu kůži stáhneš z té ryby třeba a rybu například uvaříš v takovém vakuovém sáčku ve váku ve vodní lázni. Ano, tohle byla původně ryba. při nízké teplotě. Ona je krásně šťavnatá, perfektně udělaná, ale zároveň chceš, aby si měl tu křupavou kůži. No tak tu křupavou kůži upečeš zvlášť a potom na tu vařenou rybu můžeš přidat tu křupavou kůži a máš jak perfektně udělanou rybu, tak křupavě vypečenou kůžičku. Takže to není něco, s čím by přišel pan Hruška, nevím, jak to přesně měl.
Ten měl jako mnohem větší dobroty, ale to předpokládám, že to asi úplně nesledoval, zvlášť s covidem teďka. Já myslím, že vůbec jakoby... Já myslím, že když mluvíme jako o Zdeňkovi, o Gordonovi, o mnoho dalších, jakože to je jak nějaká relevantní debata, protože to jsou kluci, kteří jako se pohybují v tom, v čem jsem se vždycky pohyboval já. To, co dělají ty dva pánové, já to nevím, nechci se mi to vůbec hodnotit. A to je asi všechno. Krásná, zase gentlemanská. Já taky jako, odpověď. Přijde mi to, jako kdybych měl hodnotit nějakého prostě zpěváka, jestli dobře zpívá, jo, jako, nebo tanečníka, to jako neznám, nevím. Jako. No jo, Láďa Křížek třeba, nebo tak. Ale ještě by mě teda zajímalo, jaký máš názor třeba na oblohu? Tak česká taková typická to, nebo kuřecí steak z broskví, nebo smažák? Tak. Obloha to se asi moc nenosí už, ne? Jako, tak jako, to Zdeněk zabil. A já si fakt myslím, že on, jako to, jak to začal kritizovat, tak to ale zmizelo postupně. Prostě. A on zase jako... A do té doby to bylo všude. Já prostě, si myslím, jako. Že... Já si myslím, že kdyby... Jakoby, já zase nevím, co on všechno jako pověděl. Jo, jako. Já si nemyslím, že talíř, jo, to není talíř, nějaká mísa, ale... Jakoby, kdyby tady byla čerstvá okurka, rajčata, papriky a trošku salátu a tady byla brambora a tady maso, tak tomu můžeme říct obloha, ale jako na tom není nic špatného, že jo? Jako je to prostě by příloha, že jo? Tady šlo spíš o to, že ta obloha byla jakási sterilovaná zelenina, takový ten hrášek ošklivej a nevím, co ještě já si to přesně bylo. Pamatuju, tam byla okurka vždycky, bylo tam zelí, tu a tam dvojí, hrášek tam byl často, kukuřice tu a tam. No. Já jsem to nesměl hrát. A bylo to jako na všech těch talířích, že jo, jako všude prostě, já nevím, pomalu i u svíčkový, jako pomalu skoro. Takže to jako samozřejmě bylo špatně, ale jako aby někdo jako kritizoval oblohu v tom, co jsem nazval já, že je prostě hezká čerstvá zelenina v létě ideálně sezónní, prostě řektvička nějaká k masu a k bramboře, tak proti tomu si myslím, jako nikdo nic nemá, ale nemůže to být tam, kam se to nehodí, že jo, je to... No a to samý s tím smažákem, že jo, jako, jak se pro to mě, jakoby rozdělá. Mý smažák třeba, nějaký fakt jako... Teď Michelinský smažák. Teď ho zrovna do Lidlu budu připravovat. Jako fakt, jo. Ježiš, tak to se musím podívat, ale na Michelinský smažák. My jsme to tam chci. Seděli s tou kolegyní, s kterou jako připravujeme si ty recepty. Jakože recepty připravuju já, ale musím to s ní koordinovat, aby jsme měli jako ty suroviny. A já jsem říkal, hele, Aničko, co kdybychom udělali teda smažák? Ona říkala, to jsem si nikdy netroufla ti navrhnout. Já říkám, hele, já taky jako dozrávám k tomu. Ale na druhou stranu, jako i řeknu ve francouzské kuchyni, jako najdeš jako kozí sýr, nejenom jako rozpečený, v teplý kuchyni sýr, jako, že jsou prostě, v Lyonu jsem byl v restauraci, která byla založená jenom na rozpečeném sýru, ne smaženém sýru, ale rozpečeném. Takže různý druhy těch regionálních sýrů, ať už kozí, nebo ty raklety, různý, sýry, prostě, které jsou v krabičce, takový jako hodně nazrálý, tak se rozpejkají s přílohama. Takže jako ono to není nic, co by úplně jako bylo naše nějaký pokřivené jídlo. Ale zase šlo o to, že prostě to bylo všude jenom, že jo. A my dneska, jak připravujeme tady v Olomouci tu naši restauraci, což vlastně jako já to rád nazývám jako prostě takovou moderní kantýnský bistro, jako tak když se bavím s těma úspěšnýma provozovatelema jako tady těch restaurací, ať už třeba v Praze nebo v Brně, tak jako všichni pořád říkají, že nejvíce prodávají smažené věci a samozřejmě ten smažený sejral, jako lidi to jedí. Ale jako je prostě problém v tom, když to jí někdo každý druhý den, nebo když ta restaurace prostě nic jiného nemá, nebo je to nějak jako špatně udělané jídlo, jako nějakým vyjetým oleji, tak to samozřejmě dobře není. No a to kuře s tou broskví, to je ještě vlastně s mandarinkou úplně nebo to stejný. To je to stejný, jo. Jako, tak jako já si úplně krásně dovedu představit, že mám nějaký hezky ogrilovaný kuřecí prso, kde teď, když dozraju broskve, tak je hodím trošku prostě na karamel a s trochou chili třeba. Mm-hmm. Ty broskve jako oglazuju. Budeš fanouškem chili. Jo, trošku oglazuju ty broskve.
a dám je k tomu s nějakou prostě s nějakým novým bramborem vykopaným jako skoro, jo, tak a bude to prostě pěkně udělané jídlo, nějaký jakoby farmářský kuře tady třeba z regionu, tak si roz... Já mám několik nemocí z povolání. Jo. Jedno z nich je špatný tráveň. Jo, tohle je tráveň. Já, no, taky tráveň. Jo, není to ještě ta... Jako... COVID už přešel. No, já jsem spíš, že si to není ta reakce už jako na to, jako, protože se blížíme jako k dalšímu chodu, víš? Tak... To je hrozný ten. Já budu mít tady ty dva. No. Teďko. A ty tady ty dva. Já to pálivý mírně mám. Co ty? Já ne. Jaký název filmu nebo knížky by nejlíp popsal tvůj současný život? No, asi Dolce Vita, ne? To je něco takového. Ano, ano. No, tak, tak to je krásný život. No. To ti vlastně závidím. A mě by zajímalo, já jsem si přemýšlel, že bych si založil sektu poslední dobou. Tam jsme si už dávno máš. Jako no, podle toho zatím ne, zatím ne. Ale kdybychom si spolu založili sektu třeba, čeho by se to mohlo týkat? Nebo na, v co by věřili naši jako followři, kdybychom do toho šli spolu? Máš nějaký nápad na sektu? Já si myslím, že no, tam je díra na trhu. Já myslím, že by to mohlo být takový to jako hodnej a zlej, ne? Kdo by byl hodnej a zlej? Jo, ty to... No tak jako ty by si skládal nějaký hezký písně, abych tomu vařil, ne? A jako jo, teoreticky jako jeden bílej, druhý černý, tak jako by nám to mohli věřit, ne? Jako. Ještě potřeba by nám poslali ty úspory, že jo? Jako taky, no. Ale jo, tak jako víra v jídlo a v hudbu, to je dobrý. To jde dohromady, to je. Ale jako já, když tohle teďko ochutnám, tak mě bude blbě. Asi a bude mi ale blbě jako i příště. A bude mi jako, to vím už teďko, a vím, že mi jako potom nebude dobře, jako, jenom protože mi teďko je blbě. Jako, tak, jako nemusíme do toho jít, jestli nechceš, ale... Mě totiž bude ještě hůř, protože já si obnovím jako tu, ten reflex, jo. Ale tak jako... Je to čistě na tobě. No tak mi ukáž, jak ty si kousneš teda. No, tak záleží. No, necháš jenom ohryzek, jo, nebo něco. No, hele, většinou jedem minimálně. A to je takový to, jak se ještě do očí taky, to jo, jsem taky někde viděl. No, to dělal Jirka Procházka, ten MMA zápasník, ten si to nechal vetřít někde u šamanů do očí, já to bych nedělal. Přeci jenom ani jeden z nás. Já vím, že někde na šampion. Internetu jsem viděl nějakou paní, která si to vtírala do těch očích a potom už někde jak takový malej článek potom byl za pár měsíců, že jako přišla o oči, že jo. Tak to je druhý člověk, který byl slepý a vtíral si to do očí a trošku se mu vrátil zrak. Ale, aha. No tak kouse, já budu dělat. Tak, ale tak, já si jenom bochutnám lehce. Dobře, tak hele, aby se dostal do síně slávy, což je to poslední, co ti chybí, chce to aspoň půlku, tak dáme půlku. Ne, tak to ne, to určitě. Ale, to nedostanu, no, nedostanu. To nedám, to určitě ne. Jo, ta největší legrace je v těch zrníčkách. A ono to je měkký, jo. No? Jako. Nejenom takhle. Jo, takhle, jenom jako decentně. Ono to pálí, ono stačí... To jsem si nemusel dávat půlku. To ne, no. To jsem debil. Vždycky ta nějaká úplně kroutí hlavou, ta děvče. Ještě asi neměla. A vaříš s tím taky? No? A co to? Ty jsi dobrý v pohodě? Jo? Tak ty už jsi jako zvyklý. No, já jsem zvyklý. Včera mě to bylo trošku špatně, ale dneska jsem si zvyk. Já se asi nedostanu do Síně slávy. No, jako... Ne, ale chybí ti k tomu kousíček. Jako, fakt no, jako... Ale... Tak, nemusím to, takhle to, takhle to nemusím ufiknout. Tak já to dojím doma, ne? Dobře, tak mi to nahraj a pak mi to pošleš. Ale takže... já dám asi pokoj, mě to fakt jako ten žaludek trošku zvedá. Jo, tohle jako... Trošku to pálí, no, co si budeme. Nebudu riskovat. Tak nebudeš, radši, dobře, no, v pořádku. Ale vezmu si sebou, kdyby ti to nevadí. No. Jo? A když to sníš doma, tak se to bude pořád počítat. To hodně, musím říct, že jako jo. Ale já bych se teda chtěl ještě zeptat, co říkáš teďka na takové ty trendy molekulár, nebo nevím, jestli je to ještě trend, ale před nějakou dobou byla molekulární kuchyně a tady tyhle věci. Jak jsi to třeba vnímal, nebo myslíš, že to je ta budoucnost jako kuchyně? Pálí hodně. Pálí, no. A to znělo jenom jako Teď musím říct, že mi to pálí v té puse teda hodně, no, že to bolí jako opravdu. Jo, vím, čím. To je pěkná blbost. To je tak 10-15 let zpátky, kdy to jelo v tom Španělsku. Molekulární kuchyně, to je jako za náma, ale jako byl to nějaký určitý trend,
A ono to jako zanechalo nějaký stopy. Třeba se jako díky tomu prosadilo právě to vakuový vaření, který určitě jako dovede k tomu jídlu dát nějakou jako jinou dimenzi, pozitivní, ale rozhodně teď jako jsme spíš svědky návratu jako už delší dobu k takovému tomu jako tomu jako klasickému vaření, k těm surovinám, aby jako to žebírko vypadalo jak žebírko a bylo to žebírko a chutnalo jak žebírko. No. To mě vlastně, na to jsem chtěl navázat, protože to mě zajímá, co jsou teda ty trendy, jako kde vidíš tu budoucnost třeba za 5, za 10 let, kudy se to ubírá? Budou to amarouny z návštěvníků? Jako? Protože v té molekulární kuchyně to tak chvilku vypadalo, že jako tam směřuje. To je pravda, no, ale no tak ono, ono bylo hlavně potřeba jako tu restauraci vidět jako celek, jo. Byla to nějaká i taková show, že jo. Oni prostě to měli jako promakan a zajímavý prostě zážitky, skupenství a lidi, kteří to zažili, tak říkali, že to bylo opravdu jako zajímavý, dávali si s tím hodně práce, ale já si myslím, že co bude vždycky fungovat, prostě bude to, aby to bylo jako chutný, dobře uvařen. Myslím si, že v jednoduchosti je síla. Mě už to trošku slzí oči z toho tvého vyprávění. a myslím si, že jako ta ruční práce bude prostě mít svoji jako hodnotu a to, že někdo bude jako opravdu dobře ovládat to řemeslo a bude schopen dělat jako dobrý jídlo prostě v hezkém prostředí, tak to bude něco, co bude vždycky fungovat. A myslím si, že třeba jako opravdu hezký příklad je taková ta klasická prostě italská kuchyně, která se podle mého názoru prostě nedá jako vylepšit. Jo. A já jsem jako v Itálii byl mnohokrát, ale byl jsem jako i v takových jakoby luxusních michelinských restauracích v Itálii, ale opravdu to jídlo prostě jako není lepší a vlastně je to jakoby horší, jo. Že se jako přidává něco k tomu. Je tam prostě v té Itálii ta nějaká ta dřevěná lavice, prostě taková ta jednoduchost, to kouzlo toho prostředí, tak to je to, co to prostě udělá jako ten zážitek. A když to potom jsou nějaký jako opravdu jednoduchý špagety s tou bazalkou, tam někde utržený na těma rajčatama, tak to se prostě nedá jako vylepšit. Ale je to v tom, že jako je to ta domácí kuchyně, nebo taková ta echt jako lokál. Já si fakt prostě myslím, že to je prostě to, co určitě přetrvá. Jako, v to já doufám trošku. A to je i to, co, to není žádný trend, že jo, to je prostě jenom jako návrat k nějakému normálu, jako jo, a čas od času zase někdy někdo něco vymyslí, jako, ale tady to si myslím, že bude prostě trvalý a že to bude mít naopak jako čím dál tím větší hodnotu. Mm-hmm. A moje poslední klasické dvě otázky, to se ptám všech. První, co bys vzkázal hejtrům obecně, takovým těm, co hejtujou, cokoliv, co uděláš? Ježiši, no tak to já... já bych jako... Já nevím, jestli bych něco jako vzkázal. Mm-hmm. Já jako nevím, kdo, jak ty lidi... A mě by asi opravdu, musím říct, že by mě jako zajímalo jako toho člověka, aby jako vidět reálně. Potkat ho prostě, jo. A nebo aspoň chvilku tam vidět přes tu webkameru, jak tam sedí u toho počítače a co tam jako vlastně jako reálně dělá. Jestli jako opravdu je to nějaký jakoby chudák, který si jako něco kompenzuje, jo, nějaký prostě jako, anebo jestli to je naopak nějaký jako chlap dědec. Jako ty prostě třeba. Jo, jako, nás je tam hodně. Jo. Mně se stalo jednou vlastně, že jsem měl nějakého takového člověka, co mě tak jako pronásledoval ošklivě. Jako jenom měl jako jsi stalkera, jo? Jo, jako nějaká jakoby psychopatická manželka jednoho našeho bývalého zaměstnance, tak se na mě nějak jako rozhodla vyřádit, ale bylo to spíš na bázi SMS-ek a tak, jako, ale, takže to bylo vlastně jako jenom mezi mnou a jí, jako, co mě pořád něčím bombardovala. A to se nějak jakoby dalo vydržet, ale jako potom, když je to potom na té otevřené scéně prostě a čtou to ostatní lidi, tak si myslím, že pro jako některý lidi to ještě třeba jako v mladším věku, že jo, mě ta v uvozovkách sláva jako přepadla, už jsem trošku byl dospělý, že jo, ale jako když se to někomu potom stane třeba v 17, v 18, dospívající holky, dospívající prostě lidi mladí, pro který ty sociální sítě jsou poměrně dost jako důležitá součást prostě komunikace jejich života, tak to pro ně může být fakt jako katastrofa, že jo, no. Takže si myslím, že je na čase jim
pořádně zatnutí. Takže bych jim zkázal, nechte toho. A moje poslední klasická otázka zní, co bys naopak zkázal lidem, kteří si jdou za svým snem, třeba jako ty? No tak to bych jim držel palce hlavně. Já bych jako si hrozně přál, aby takovýhle lidi, myslím si, že vůbec není potřeba jim vzkazovat, aby si za ním šli, jako aby se jim splnil ten sen. Mm-hmm. Já si myslím, že to není vůbec potřeba. Jo? Jako, naopak si myslím, že to je vlastně jakoby nějaký nebezpečí, protože vlastně ten sen nemusí být to, co přinese to uspokojení. Jo? Jako, vlastně jako musím se z vlastní zkušenosti říct, že když se nějaký ten sen splní, tak je to vlastně jako nepříjemný, jo? Skoro až jako bych řekl, jo? Protože daleko těžší třeba pro mě bylo si ten ne najít, já jsem ho měl, jo, ten sen, ale vlastně jakoby najít nějaký další. Najít nějaký další, že jako je to jako komplikované, je to na delší jako rozbor určitě, nějaký psycholog by se v tom určitě vyznal. Každému, kdo má nějaký sen, ať je to jakýkoliv, tak přeju už jenom to, že mu gratuluju k tomu, že nějaký má. A je hezký, když si za ním jde, když se mu splní, tak je to fajn, a když se mu nesplní, tak věřím, že se mu po cestě splnil nějaký jiný a možná lepší než ten, který si vytyčil, jako to bych asi tak jako řekl, ale opravdu jako za něčím si jít si myslím, že je důležitý, no, ale jako my známe, myslím, z vrcholového sportu strašně moc jako lidí, kteří měli nějaký sen a si ho splnili. My to teďko natáčíme v době, kdy je ta olympiáda, tak to člověk každý den čte, ale jako zároveň je, myslím, i jako strašně moc lidí, kteří měli nějaký sen a on se jim jako nesplnil, že jo. A nemůže to být katastrofa, jako musí prostě ta cesta jako zatím být natolik vzrušující a dobrodružná, hezká, že ať už se to podaří nebo ne, tak ten život prostě stojí za to, ne, asi. To jsou krásná slova na závěr. Tak jsme to zvládli, člověče. Škoda té poslední papričky, ale tu si vezmeš jako suvenýr. Já tam pochutnám kluku. Tady máš ještě moji omáčku. Co jo? Ta moc nepálí, ta je spíš dobrá. Je tam whisky, met a takové ty. Takový jako by tabasko. No, no. Fakt, tak kdybys pak udělal jako youtuber recenzi na to. Tak budu rád. Jo, tak super, jo. Super. Romane, já ti moc děkuju. Bylo to super, krásně jsme to zvládli. Tak.